Vidíme, kdo nám tam nejlíp odpálil. Vidím tam Tomáše Veseckýho, Vilda tam měl moc hezký start, ale tam taky Honza Pořízek se svým raketovým startem. Žičku si tam teďka přižene Jáchym Vaněk, tohle je velká loktovačka. Takže Vilda nakonec bere dvojku, Honza Pořízek se tam dokázal dostat zpátky na tu třetí pozici, takže trojka je jasná, Tomáš Vesecký jedna, Jáchym Vaněk čtyři, Kuba Vesecký na místě pátým, Tomáš Charvát na místě šestým. Takže na čele se nám nic nemění. Vesa si jede pro jedničku, Vilda Sokol pro dvojku a Honza Pořízek tentokrát